Dobrý den, dneska vám bleskově ukážu, jak si připravit velikonoční nádivku. Na téhle nádivce je super, že tam můžete naházet v podstatě všechno, co se vám zamane. Jediné, co byste měli dodržet, když je to velikonoční nádivka, tak tam dát vejce a dát tam něco zeleného. Já vám ukážu, jak mně to přijde nejlepší. Můžete tam dát buď nějaký rostlinný olej, nebo máslo, nebo jenom sádlo. Já tam dávám vyškvařené kusy špeku, samozřejmě s tím sádlem, co se vyškvaří, do toho dám na opravdu krátkou chvilku zasmažit jarní cibulku. A nakonec do toho ještě dám rozpustit trochu másla. Do toho másla naleju trochu mléka. To mléko by mělo být vlažné, aby vám to nezačalo tuhnout, ale zároveň by nemělo být horké, aby ty žemle nenasákly to mléko moc a nerozplizly se. K tomu přidám ještě žloutky. Vajíček můžete dát víc nebo míň, je to vlastně úplně jedno. Já tady mám jenom 3 žloutky a hodně bílku, protože jsme zrovna dělali linecké, takže bílky zbyly. Těch není nikdy dost, aspoň to bude nadýchanější. Potom tady mám něco zeleného, mám tady oblančírované kopřivy, bršlici kozí nohu, kterou jsem taky našel cestou, taky medvědí česnek a petrželku. Trochu muškátového oříšku a trochu pepře. Můžete je lehce osolit, záleží na tom, jak moc máte slané to uzené maso. To uzené maso by se mělo povařit, protože jinak bude takové seschlé a tvrdé. Potom už tady mám jenom rohlíky nebo žemle nakrájené na kostky, měly by chrastit. Takže buď usušené v troubě, anebo staré. Potom, když to máte promíchané, tak už tam přidáte jenom sníh. Ten sníh nehnětejte moc dlouho, to je jenom tak opravdu lehce zapracovat dovnitř, aby to nespadlo, aby to zůstalo pořád vláčné a vzdušné. Tak a pokud to máte zamíchané, tak už to můžete dávat do forem a do předehřáté trouby na 130 až 140 stupňů. Dáme péct tohleto nižší tak na půl hodiny a tady to vyšší na 40-45 minut. Máme hotovo a pro další rady odběr je tady.